Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Konečně zase politika, ta už dlouho nebyla, určitě jste se všichni slyšeli. Pověnujeme se komunálním volbám, co se teďka chystají, takže se dozvíte samozřejmě nějaký předpovědi, jak to dopadne, určitě správný, a taky nějaký jako filozofický, politologický úvahy a tak, jak by měly ty volby a kampaně vypadat. Tak jdem na to. Tak dneska začínáme už za jízdy rovnou, protože i spěchám a i si svítím, a to když stojím, tak svítíte, je takový divný, protože stejně tam byla tma pod těma stromama, což vidíte v outru. Už konečně jdu nějaký zase normální natáčecí režim, se mě dneska Adolf ptal, jestli už mám nějaký bloky za sebou, víc to předchozí video a sypání popelu a tak. Já to jsem psal na Facebooku. A taky jsem chtěl natočit video dneska, protože už to je asi možná naposled, co točím z tohohle auta, totiž, protože zítra budu mít nový. Tak uvidíme. Ale nevím, uvidíme. Tak. A ještě jedna část intra je ohledně teda toho tématu, to jsou ty komunální volby. Je, že paradoxně já v těch komunálních volbách nebudu volit, protože mám trvalý bydliště, furt nemám tam, kde bydlím, v Doxech. A na tohle nejde politický průkaz. Senátní volby tam nejsou, kvůli kterým bych si to mohl jakoby... No, to pak otočím. Kvůli kterým bych si to mohl pak jako zařizovat a volit. Ale prostě mě to strašně jakoby se dotýká, protože jak jezdím do práce do Prahy, tak furt všichni ti cpou nějaký letáky, furt vidím ty billboardy dementní po cestě prostě. Kdo má nejhorší, no to si k tomu ještě asi dostaneme. TOP 09 mě nejvíc jakoby, tak jako dráždilo a pak Babiš samozřejmě, no ale ty top, to musí člověk chválit, ten marketing, to je jedno, k tomu se všemu dostaneme. Takže nevolím, ale prostě nutně se mě to nějak dotýká a něčemu jsem se i trochu věnoval a studoval víc do hloubky, což znáte tu moji hloubku, takže se k tomu nějak vyjádřím. Tak, nejdřív si řekneme něco obecně, pak nějakým jednotlivým stranám, Senát trošku Prahu speciálně a pak nějaký závěr. To obecně jsem si říkal, že bych mohl hrát jako nakonec, ale vlastně to je to hlavní, co mě kolem toho napadá. Protože co mě jakoby dráždí na těch kampaních, i když to není vždycky, teďka vidím pořádek proti anarchii, že jo, váš hlas rozhodne, tak. Ale prostě v těch komunálních volbách a hlavně na té menší úrovni, to vidím v těch malých městech, když sleduju na Facebooku své rodné město nebo u nás v Doxej, tak je to furt postavíme tohle, tamhle to jsme postavili a furt se všechno staví a opravuje a tak, jo, že to jsou ty hlavní témata. A mě to jakoby dráždí, protože tohle bych já jako volič prostě nechtěl slyšet, protože si myslím, že stavět budou jakoby všichni, jo. A tohle jsou věci, které prostě viditelně to ty lidi řeší, jo. Tak dobře, takže prostě uděláme nějakou jakoby veřejnou anketu, fórum, takový pirátský styl, ať si lidi hlasují o tom, co se má řešit, a to se bude prostě řešit nějaký investiční priority. A nemusím to cpát jakoby do programu, protože já nevím, tady obchvat Prahy chtějí stavět všichni, jo. Takže se to dají do kampaně a je to úplně o ničem, jo. A hlavně to jsou témata, to jsem chytl nějaký někdy komentář, článek, že prostě, když se člověk podívá na volby 20 let zpátky kampaně, tak se ty témata řeší furt stejně, furt se opravují silnice, furt prostě se staví obchvaty a tohle, furt to jsou stejný témata, že bychom jakoby v těch kampaních mohli být jakoby někde dál, jo. Ale paradoxně zase jsou v těch kampaních i ty obecní témata, viz, migrace a změna, jak má SPD, ty vole, to je možná nejdementnější billboard. Změna, hashtag referendum a zednáři. Jo, takže vlastně jsou tam obecní témata, ale to se zase kritizuje, protože přece v komunální politice nehraje TOP 09, energický a slušný primátor. Jo, dá se říct, je to prostě konzervativní kampaň, dobrý. Ty obecní témata jsou kritizovaný, protože v komunálních volbách se o tom nerozhoduje, protože v komunálních volbách a v komunální politice se řeší, kde se postaví školka a takovýhle věci, jo. Takže to je jakoby na ní místo. Ale tady vidím východisko v tom, co dělají Piráti. Protože ty vlastně prosazují dost často ty svý obecní témata, které jsou zase některýma komentátorama odsuzovaný, že to je takový, že neřeší nic konkrétního, ale furt jenom digitalizace a transparentnost a tak. Ale to je vlastně jakoby ono. Protože třeba digitalizace a transparentnost je něco, co tu komunální politiku taky dost dobře profoukne a pomůže jí prostě šetřit peníze a tak. Takže to je prostě komunálně politický téma. Ty si vzpomněl teda brzo na odpočení. Komunálně politický téma. Ale zároveň takový jako obecný a specifický, takže to se mi líbí, no, ale zase na to pak ty lidi nestačí, protože oni chtějí prostě silnice, školky a tak, jo. Takže, ale já kdybych třeba vedl takhle kampaň, nebo bych chtěl reagovat na nějakou kampaň, tak se mi líbí právě kampaň, která je nějakým způsobem autentická,
jakože ty lidi tam fakt vidím, že to jsou reální lidi, kteří jsou v něčem schopní, že je vidět na nich ta schopnost. Viz ten Stehlík, nebo jak se jmenuje, Stuhlík, s vyhrnutýma rukávama, Babišem za zády, to jako vyjadřuje prostě nějakou kompetentnost, má historii nějakou za sebou, tak to je vlastně docela uvěřitelný, no bohužel. Ale hlavně, aby z těch lidí byl vidět nějaký jako commitment, prostě jako, že fakt do toho jdou a že jsou toho schopní a že to dobře jakoby zvládnou, no. Jakmile se o těch lidech začne šířit, že prostě to nezvládnou, že jsou naivní, zase něco jak piráti neskušený a tak, tak to podle mě jim je zase poskozuje v nějakým mainstreamovým volickým spektru. Takže tak, to je k tomu obecnému pohledu, jo, že prostě tam to je takovýhle prostě ty kampaně, že jsou takovýhle postavený na hlavu, no. To je, a ještě to stojí spoustu peněz. A to teď jsem si vzpomněl, zase další billboard. Mně se to dobře stávalo na příjezdu do Prahy, že prostě se mě, vidíš billboard, který je na nějakou optiku, že jsme jednička v jakoby v brýlích nebo tak, ale na první pohled je to úplně stejný styl vizuální, jako jsou ty politické kampaně, takže jsem si říkal, hele, tohle ženská kandiduje, co to je za stranu, jo, aha, to je prodej na brýlí. A ty zase nějaký týpek, prostě hipster, který by mohl jako propagovat piráty, protože to mělo i takový černobílej styl, a ne, bylo to nějaký módní dům. No. Prostě to je plný smog vizuálně. Tak, teď jsou trochu k těm stranám, jo, protože samozřejmě se říká, že komunální volby jsou jakoby takový zrcadlo té celostátní politice, stejně jako senátní volby a veškeré volby, které se dějou v rámci toho období vládnutí té vlády. A já si myslím, že se to nějak projeví, a to takhle, jo. Ano, si myslím, že bude mít takový jakoby standardní úspěch, jo. Rozhodně si nemyslím, že to bude nějaká bomba. Jo, v Praze to myslím taky úplně dobře nedají, i když budou mít docela dost. Že jakoby ano, budou volit ty skalní voliči, ale už takový ten hype kolem nich je jakoby pryč. Vůbec dost dobře nedokážu odhadnout ty menší, jakoby menší města, myslím ne Prahu, ale pak jiný velký města. V Brně určitě budou na tom dobře, protože tam mají dobrýho toho opřála. Jak udělá to salto v tom klipu, ty vole veltény. Ale zase aspoň takovýho něco virálního, no. Ten volatní klip opřálu, když jste neviděli, tak jste asi se nepohybujete na internetu, protože to, jak jsou ty kampaně absurdní, to už každý zpravodajský server recykluje a dělá z toho infografiky a tak. Takže ano, bude mít takový, nebude to určitě žádný hype. Na druhou stranu ČSSD, to fakt bude ty vole, to bude masakr, jako. Možná v té Praze trochu k tomu se ještě dostanu, to Landovský zachrání, ale prostě ty jo. Ty jdou fakt jakoby teďka, a za to zase může ta celostátní politika, prostě jak dopadl ten poche a tohle, prostě ČSSD, ty budou na to mizerně, no. Ale to není, že nic se vyvíjí. Zajímavá bude hrozně sledovat ODSku, protože ta je samozřejmě na vzestupu i státně a tak. Hodně se mluví o tom, že v té Praze je to vlastně jeden z favoritů spolu s Pirátama, proto tak jdou do sebe, a ještě Čižinský mi dejchá na záda. A tu kampaň mají takovou jakoby celkem funkční, jako tlačit toho Svobodu dopředu, asi to zapůsobí na ty lidi, to by mě zajímali voliči pražský ODSky z Prahy, jestli se jim to tady líbí. No. Topka spojené síly pro Prahu zastačíš u Schwarzenberga. Ale pak měli takový ty lapsusy jako s tím videem, s tím feťákem, jakože ten bude volit a vy ne, a ta jejich taková jakoby divná kampaň zase proti těm pirátům a takový jako neučený, ale to v dnešní době jakoby funguje, podle mě na to jakoby docela dobře, takže to zarezonovat může, jinak mají dobrý docela letos ještě z parlamentních voleb, tak to možná i překvapí. Docela samozřejmě faním pirátům, těm fandím jakoby dost, ale jakoby má taky stomatok, jediný pocit, že už jakoby ten hype kolem nich taky jakoby mizí, takže to nevím. A co taky rozhodně předpovídá, že už možná skončím, je SPD propad, jo, že prostě, já si myslím, že tam ten hype taky je pryč prostě, ten byl fakt největší u těch parlamentních voleb a oni jakoby nemají moc co nabídnout a zase budou volit ty skalní a potom mě nebudou ani tolik volbám. A prostě ty kampaně jsou jakoby divný, mě už přijdou prostě směšný, já nevím, jak to je zase ta moje bublina, jo, ale podle mě ty jsou už jenom na sestupu budou. Lidovci TOP 09. U Lidovců je spíš zajímavější senát, což se k tomu taky chce dostat, protože samozřejmě běžejí ty senátní volby bokem, který se k tomu hodí, tak to bych mu dál do titulku, takže tam asi bude do názvu. Tam fakt doufám, že vyjde to, co si myslí lidovci, že jim vyjde, že prostě budou nejsilnější silou v senátu. Lidovcům taky fandím, protože jsem je i volil kolikrát, teď spíš fandím těm pirátům. Jo, a jsou to sympatiáci. Takže
to jim přeju, aby to vyšlo, samozřejmě, že se zde vyhoří dost. Ostatní strany moc jakoby neřeším. Co taky bude zajímavý sledovat, nebo asi to nebude úplně tak zajímavý, jo. Samozřejmě fandím Pavlovi Fischerovi, kterýho bych chtěl samozřejmě za prezidenta, ale kandiduje teďka v Praze 8, nebo kde, na senátora. A já ho sleduju na Facebooku a líbí se mi, jak hodně aktivně jede tu kampaň, jak doschodí mezi lidi. A myslím si, že jakoby ten má furt kolem sebe ten to hodně dobrovolníků podporuje. Jo, hodně. Takže si myslím, že tento dá rozhodně a tomu to i přeju, jo. A ono je o tom senátu dobře mluví a tak. No ale pak se samozřejmě do senátu dostane asi ten Drahoš. A teď ho taky podporují ho i ty lidovci prostě, ale to je furt ta loutka trapná. Fakt mě nebaví jako Drahoš štve. A podle mě prostě on se stane senátorem a bude tam úplně neviditelný. A bude prostě zas plkat jenom ty svoje plky a média se ho budou ptát prostě. Jo, ten doufám, že se strapní co nejvíc, aby prostě v těch prezidentských volbách dalších prostě vyhořel. A místo něj tam byl někdo zajímavější, když už, a nejlíp Pavel Fischer samozřejmě. Pak byl ještě Hilšer, že jo, z té trojky, ten by se tam taky mohl dostat. To je dobrý typ politika, ten určitě tam patří, jo. To je příjemný člověk. No a pak ta Praha, ještě jsem chtěl zmínit, protože tam jsem docela řešil tu Prahu sobě, Čižinskýho, to je takový to želízko v ohni. Protože mě furt na YouTube mě lezou ten jejich volební klip, začalo to předraženou radnicí. Na Facebooku se mi tam spaly sponzorovaný příspěvky, protože jsem, já nevím, jestli mě Facebook má zaškotulkovanýho do Prahy, protože se přihlašuju do Soco z Prahy někdy, no dost často, prostě z Prahy někdy. Takže mi to tam cpe a já jsem jim jednou komentoval nějaký klip právě, že jsem jim říkal, že klip jako super, PR dobrý, akorát tam jsou takový ty populistický zkratky, že prostě, že vymítili korupci a tak, a já říkám tak jako, a oni jaký zkratky, a já říkám, tak co konkrétně bylo jako korupce, a ptali to tam i další lidi, kdo konkrétně byl jako odsouzený. Teďka před volbama vytáhli docela zajímavou jakoby kauzu, kterou pak i na aktuálně o tom psali, to převzali od nich, že prostě tam už 3 roky policie vyšetřuje nějakou, jakoby nějaký propletenec s IT zakázkama, kde byly nějaký firmy příbuzných těch politiků napojený prostě na IT zakázky toho města, který byly vypisovaný prostě hodně shady a netransparentně. A tohle ta Praha sobě prostě utípla. V tu chvíli ty firmy skončily činnost, protože neměly žádné jiné zakázky. Prostě to byly fakt nasátý paraziti z toho příběhu, jak to oni podali, jo. Ale i pak byly další jakoby takový jakoby důkazy nebo zpravodajský články zase v médiích a fotky toho šéfa IT z té radnice, který někde chodil na golf prostě s nějakýma lidma z těch firem a tak. Prostě to bylo úplně klasická kmotrovina, jo. Takže on má kolem sebe ten jakoby hype a tak. Ale já kdykoliv toho Čižinskýho slyším mluvit, tak mě prostě úplně vůbec nepřesvědčuje. On prostě mluví tak jakoby pomalu divně, nebo prostě tak jakoby mě vůbec nesedí. A prostě působí tak jako nedůvěřivě. Jo. A pak jsem i zaslech nějaký zas kritiku té jejich strany, že oni sice machnou s tou radnicí, ale že prostě furt se tam něco ještě rekonstruuje, není to dostavený to, co slíbili, a že se ukazuje, že se tam nevejdou všechny ty odbory, takže se stejně budeme muset koupit nějaká další budova. Takže to nakonec stejně bude prostě docela drahý, jo. A prostě další sliby, který jakoby s nima machruje, že jakoby neudělala ta strana. A tak je divný takový to, že kandidujou v té Praze 7 i v tom magistrátu. Prostě tato rozkročenost, že tam nebo tam, jo, to je divný. Stejně jako si je divný, že hodně kandidujou do komunálu ty politici z poslanecké sněmovny a říká se, že to budou jako zvládat, i s tím jakoby machrujou, že to je jakoby přednost. To je taky takový divný, jo. Prostě to ukazuje na trochu vyprázdněnost té politické scény, že chybí prostě ty osobnosti lidí, protože ta komunální politika, to je spousta lidí, kteří tam musí jakoby kandidovat, aby se zaplnili všechny kandidátky. Takže ale to byla ta Praha sobě. No a v té Praze se pak teda tučou samozřejmě Piráti. A ano, ty Piráti, kdyby tam nasadili někoho silnějšího než toho Hřiba, si myslím, tak to dají líp, jo. On mluví o tom, že ty Piráti, lidi volí Piráty kvůli Pirátům a ne úplně kvůli lidem, v čem už docela i věřím, jo. Ale prostě ten lídr, ten prostě to táhne, ten jakoby zase má za sebou ten etos nějaký, jo. A to strašně dobře funguje u Bartoše. Michálka asi dopředu úplně dát nemohli, protože ten se stal už hodně výrokama jako kontroverzní. Jo, prostě tak, no, ten Hřib působí jakoby nesympatický, a jak ho mají v tom volebním klipu, že má v těch očích ten znak těch Pirátů, jo, to je, já už nejsem fakt vůbec vidět, tak to je úplně jako freaky a strašidelný, jako, nepůsobí to úplně dobře na mě, no. Je to škodička, no.
ale snad uspějou jakoby díky tomu, jak je za nima zase ještě ten pohyb vpřed. Jako. No a jo, ano, jsem moc nerozebíral, už to chci ukončit. Jo, ale ano, prostě Babiš, to je jejich kampaň, jakože má na všechny telefonní číslo, všichni ty lidi, to je samozřejmě taky uchylovina prostě. Taky mě to na mě působí tak, jako já nedokážu nic zařídit, naštěstí mám telefon na premiéra, jo. Ale to je to, na čem stojí ta kampaň toho ano, že jakmile se tam dá ten Babiš, tak to prostě stačí. Proto se měli být to ano z toho Brna, kde prostě ten Bokřál byl fakt schopný a chválí ho i opozice, Jižní Brno a tak. Který už se taky, jakoby, jsou za Zenitem. Jo, ale prostě fakt bych chtěl, aby to ano postupně začalo ostrouhávat, aby Babiš prostě už se stával víc a víc kontroverzní, aby už nebylo za ním prostě ta bublina mediálně PR, která tam furt je, ale už je směšná kolikrát. Jo, ale ono jsou směšný i ty protestující proti ním, to už je taky vyčpělý, jo, to je těžké. Tak jo, takže to byl takový myšmaš o volbách. Docela se divím, dá jsem to na poprvý, ty jo. Jenom teda to zavřu, celkově nějaký závěr. Letos ty volby jsou, si myslím, že fakt, že možná budou mít i jakoby zajímavější účast, než mývají, protože takhle to na mě působí, jo, že jsou takový jako zajímavější pro ty voliči, že prostě to fakt může být zase referendum o té vládě a o politice jako takový. Kandidují tam takový ty populistický strany, které teď mají, nabývají na síle, jako je teda ANO, SPD a tak. Takže prostě věřím tomu, že lidi o to budou mít zájem. Ty senátní volby budou asi jakoby klasický a na to můžou chtěli těžit zase ty strany se skalníma voličema jako lidovci, takže to by mohlo dopadnout dobře. A to, co jsem chtěl říkal na začátku, to obecný, že prostě ty kampaně jsou divný, jo. To je prostě, mě už to taky jakoby dráždí, protože to zas prostě působí, zas je to jen takový za sebou emocí, stojí to moc peněz prostě. Teď ty na ulicích furt rozdávají letáky, to je samý papír zbytečný. ODS mě dneska nabízela nějaký koláč, protože koblihy a pivo a párky a tohle prostě ty vole. Škoda, že to není o soubojí ideí a programu a tak, ale tak to prostě nikdy nebude, jo. Protože to řeší jen malá část těch voličů, se o to zajímají takhle a ta zbylá část prostě jede jenom na této povrchní vlně. Tak je potřeba toho správně jakoby užívat a mít to do PR dobrý, no. Jo, a jde dovolep i ten Horák. Ten reklamní guru. Zajímavý. Dobře to prezentoval na Facebooku, taky jsem se to nějak dozvěděl, že já ho nesleduju, ale někdo mi to tam skočilo prostě, protože to je mý publině zase. Takže tak. Tak to je všechno, pokud se vám video líbilo, takový standardní politický, tak hoďte like. Pokud jste u mě poprvý a dokoukali jste to sem až do konce, tak se mrkněte na moje další videa a dejte mi odběr, protože to stojí za to. A můžete mi napsat samozřejmě i komentář, jako vždycky na každý komentář odpovím. Jak to vidíte s tou politikou a s těma kampaněma a se svojí oblíbenou stranou a tak. A to je všechno a uvidíme se u dalšího videa, standardního, který bude kdo ví kdy. Možná i zítra už z novýho auta. A kdo ví o čem, taky možná vím, uvidíme. Tak jo, takže na půlku světlem rozdělený starodé se loučí. Mějte se, čau. To byla dobrá tma už. By the way, jestli tohle natočím na poprvý, tak teda se budu divit, protože to zase je takový, ta hlava mi lítá úplně někde jinde a zase soustředit se dělá trochu problém občas, no. Tak uvidíme. Tak jo, jdem na to.